Kde máte helmu? Já si ji vezmu. Ale taky to můžu říct, ne? Šla mě přihlásit a než přišla, tak to ztratila. Já a kde? Tati! Šla mě přihlásit k tomu dálku, k tomu týmu, no. A přišla zpátky a ztratila. Ty mají, hele, podívej se na ně. Jo, hasiči. A to je hladový. To je hladový. No, budete nemocný. Co hasíte? Hej, táme! Hej! Hele, a vy chcete stříkat ještě tamhle dolů, ty se pečku dejte pryč. Zavři to.